Ale Ani, pojď ještě ukázat našim divákům ten sníh tady. Aha. Pojď tady, hele. Koukejte na to, my už tady máme takovouhle jinovatku na listíčkách, viď? Tak je -4 dneska, co? Mhm. Velká zima. Yeah. Ops. Tak, jdeš nám otevřít ty dveře? Jo. Yeah. Máme desky, dneska má Anička logopedii. Ukáž, nejde? To je tam ten, já odpadu. Dobré, no. A už to jde. Takže přátelé, už jsou 2 hodiny. Táto akorát jel pro naši Teresku, Aničku přivezl už v 1. Já jsem akorát dostříhala jedno komerční videjko a to se s těma kabelkama, to je krásný videjko. Musíme jít ještě na tu přehlídku přece. Jo, tak čekej, tak ještě stávej. Zapneme a jdeme na přehlídku, takže jdeme se oblíkat. Jdeme na to! Takže se můžete těšit. A teďka teda musím připravit holčičkám věci na brusle, ano. Teďka, jak říkám, jsou 2 hodiny a nají. Dneska se taky ještě nají, až přijde. A Kačen jsem se dala větší svačinu, protože ta jíst nebude. To má dneska odpoledku, takže končí ve 3. My ve 3 vyzvedneme, protože od 3:30 je to bruslení. A jinak, přátelé, tady balíček včera přišel. Takový větší balíček, že? To je teda pro Honzu ten dárek k těm narozeninám. On má 22. teda narozky, 22. listopadu, ano. A trochu se mi to tady zahradilo. Chtěla jsem to odnes do zádu. Do pokoje pro hosty, ale bylo to tak těžké, že jsem to odnesla jenom sem, ano. Jinak tady mám připravený brusle, já jsem je ani neuklidila. Zpátky ven do domečku, nechala jsem to tady, ano. A tady pod tím je ta bedna s tím oblečením pro miminko, pro naše známí, ano. Takže tak. Jinak jsem vyprala bílý prádlo, musím to dát do sušičky, ano. Mám tady nějaký ty baťohy, jenom jeden připravený, musím to sem nanosit a zabalit. Tak, to bychom měli. A teďka teda zabalíme. Jsou 4 baťohy, jako minule. Tatínek má dneska volno, ten jde s náma, ale brzdit nebude. Samozřejmě. Za první na brusle a za druhý ho stále budu ještě ty záda. Tak přátelé, jsme na místě u zimáku, je akorát půl. A představte si to, co se dneska stalo Honzovi, akorát volal. Byl na tý technický, protože mu to neprošlo. Kvůli 2 věcem, taky auto jako. A to sice kola měl ojetý, tak si koupil nový a druhou věc nějaký písty na přizavírání motoru, viď? Ne, no, kufru. No to je jedno, tak to je jedno, nějaký písty. Na kufru, dávno. A byl teďka na tý technický, to jako nechat znovu jako projít. A oni mu řekli, že to nemá vymíněný. A on ten automechanik náš mu vymínil něco úplně jiného. Takže on 400 euro zaplatil úplně za nic. Dokupí fakturu 720. No, takže to. Takže tak, teď je tam zatím servisákem, jo. Tak přátelé, dneska tady je fakt málo lidí. Je vůbec červený nos. Za tu chviličku, co jsem oblíkal holky. Ano. Já si teďka tomu taky brusle a jdu taky tady na led. Super! Přijďte, jdeme!
No tady máme tátu teda. Tátu Instagramáče. Tady. Tak přátelé, jsme doma. Jak vidíte, míchám, vařím, ano. Děláme polévku, děláme těstoviny a taky děláme svařáček. Svařáček, no svařené vínečko. Tak přátelé, dneska je pátek už. Ano, já jsem okázal vysvědla holčičky. Ano, a jdu se trochu zkrášlit, ano, a dneska jdeme na ten umcuk, tak jsem si říkala, že to natočím. Holky se teďka musí nejdříve najíst, ano, táta jel ještě pro magy. Já jsem dělala včera polívku domácí, chci trošku nastavit, protože je hodně hustá, to hodně zahustlo. Holky se nají, no a potom bychom teda jeli, Kačenka ještě není doma. Takže tak, pozdravíte naše diváky. Ahoj. Takže tak. Tak, pomalinku vyrážíme, Kačenka už se oblíkla, vzala si trenýrky na sebe, viď? Co? Nosím oteplovačky, ne? Oteplovačky, protože už napadl sníh. Už tě nenapadl. Už to je. Ale je zima. Tak, ty budeš dát oteplovačky to, na laten umcuk. Už je 24, Ani. Co píšeš? Dopis? Co? Komu píšeš? Nechci na to toutám. Tak nám do tebe. No, Kači, ty jsi hrozná opice. Tak, přátelé, dneska dáme oteplovačky, jak říkám, holkám teda malým. Ano. Pozor! Majne, vidíte. Tak, pomalinku vyrážíme, ano, holky mají oteplovačky, kde máte mačkoly? Chce ještě ven, necháš si je potom dole. Jo. Jo, ty taky, Andy. Ano. Je akorát kolik? Za 10:15, to je akorát. Že? No, takže přátelé jsme vyrazili, nic nejde ode mě. A tam je laterne, a jdeme zpívat, ano. Jak vidíte, tak už zpívá tady. Holky nejsou vidět. Sonne, Mond und Sterne. Tak, dorazili jsme na místo. Určení. Na místo určení, ano. Vidíte? Ještě dál, jeď. To tu hra, ne? Tady to ne. Tadyhle si zatoč, tady zatoč. A tady vždycky, přátelé, vracíme se domů. Zapomněli jsme důležitou věc, a to sice latéane, to jsou ty lampiony. Ano, on to je latéane, umco, kdyby jsme si nevzali latéanu. A viděla, vzpomněla jsem si na to, až když jsem viděla ty děti s tím latéanama na parkovišti. Takže tak. Takže se vracíme. A možná přijdeme pomalinko později. Latéane, latéane. Sonne, Mond und Sterne, leuchte auf mein Licht, leuchte auf mein Licht, nur meine liebe Laterne nicht. Tak, přátelé, jsme doma, jak vidíte, je 6:30 a jdeme odpočívat, ano. Já si chci ještě nabarvit vlasy, jestli to teda udělám, ještě nevím na 100%, jestli se to uskuteční, ale čau. Mám to v plánu. Čau, čau, uvidíme se příště u dalšího vlogu, jo? Jak se vám líbilo? No, děti, tam to bylo docela nahlas, ale jsem se pak uviděla a pak tam vidím všechny děti, ty tedy byly ze školy, No, nebylo to špatný, ale jak jsme tam byli poslední, tak to bylo lepší. Aha. Tam byl dokonce opravdový ten bílej kůň, teďka tam měli akorát na té holy dřevěný, no, takovou tu loutku. Ano. A nebylo to zlý, no. Mějte se hezky, uvidíme se příště. Čau! A úplně vidíte.
Martin Hirnchenweg? Ano. Mhm, jak tomu říkají. Takový ten roh, ano, svatomartinský. Tak. Já nemám deky. Dobrý, takže čau. A ještě jedna novinka. Nic jsme neutratili, přátelé, protože jsme se rozhodli, že budeme jít až doma. Kávu! Jo.